radioaktívne vlny, tak to jadrové, niečo, až jadrové žiarenie, či nemá Mars náhodou, alebo Slnko? Tak jaderné čáry, ty se vytváří v oboru rentgenových paprsků. Takže na Slunci skutečně se občas objeví jaderné čáry, které vznikají při některých speciálních jevech na Slunci, což bývají především tzv. Sluneční erupce. Čili když vidíte sluneční erupci, tak tam najdete občas, ne u každé erupce, ale najdete rentgenové čáry, které teda jsou vlastně projevem jaderných přeskoků energetických. U Marsu už to není. Myslím, že ve sluneční soustavě můžete takové rentgenové čáry pozorovat pouze u některých komet, ale tam je to trochu vlastně finta, protože jak ze Slunce jde velmi pronikavý sluneční vítr, tak v některých případech, když narazí na velmi aktivní kometu, tak na té přivrácené straně ke Slunci se objeví také rentgenové záření. To bylo velké překvapení, protože kometa je skoro studená. Ale přesto právě ta interakce s tím větrem způsobí, že tam tohle záření je. Ale na Marsu to není, protože Mars je jednak hodně už daleko od Slunce, aby tam mohla taková interakce hrát nějakou roli, a jednak Mars má svou slabou atmosféru, která to teda ještě ten sluneční vítr pochytá. Takže to jsou asi jediné případy, čili buď sluneční erupce, anebo potom některé význačné komety. Děkuji. Ano? Já jsem se říkal pořádně deset. Temná hmota. Jo, ano. Jo, tak temná hmota je teda velké téma. To teda musím teď podrobněji trochu vysvětlit, protože to je téma, které hýbe hodně astronomií a které je vlastně výsledkem dosti dlouhého procesu zkoumání. První náznaky, že existuje nějaká temná hmota, přichází už ve 30. letech 20. století, to se málo ví. A byla ta zásluha amerického fyzika švýcarského původu Fritze Zwickyho, který si všiml, že existují takzvaná hnízda galaxií. Co to znamená? Že galaxie nejsou v prostoru rozházeny náhodně, ale že vytvářejí takové zhluky, taková hnízda, kde je vždycky hodně pohromadě, a pak je zase prázdnější prostor a pak je zase jiná taková, říká se tomu také kupa galaxií. A Zwicky si spočítal, jaká je hmotnost jednotlivých složek, tedy těch jednotlivých galaxií a celková tedy hmotnost té kupy, a zjistil, že té hmoty v těch galaxiích je tak málo, že jejich vzájemná gravitace nestačí na to, aby ta kupa držela pohromadě, a jestliže je dost stará, tak už by se měla dávno rozpadnout, už by to prostě žádná kupa neměla být, a přesto to teda kupa je. A on z toho usoudil, že tam tedy asi té hmoty je víc a ta drží pohromadě tu kupu, a to je vlastně tedy ta temná hmota. Tak to byl začátek. Od té doby pochopitelně se těch věcí vynořilo velice mnoho. Asi tak nejvýznamnější byly objevy, které se týkají jednoho důsledku teorie relativity, že jsou takzvané gravitační čočky. Když máte prostě nějakou větší hmotu ve vesmíru a za tou hmotou je nějaká jiná, třeba hvězda, tak to světlo z té hvězdy, které se šíří, narazí na tu mezilehlou hmotu a teď se kolem ní ohýbá. Ohýbá se, jako kdyby to byla spojená čočka vlivem efektu teorie relativity, takže vám do ohniska, to znamená na Zemi, přijde více světla, než by mělo. A my na základě toho pozorujeme zjasnění některých vzdálených objektů, že ty jsou nazvány gravitačními čočkami. A zase velikost nebo síla nebo mohutnost, ta dioptrie té gravitační čočky, ta znamená, ta je úměrná tomu, jak velká hmota to tam je, jak velká hmota tam sedí. A teďka vy tu hmotu vlastně vidíte, to je vždycky nějaká galaxie. Takže zase víte, kolik té hmoty tam svítí, spočítáte jejich hmotnost a zjistíte, že ten efekt gravitační čočky je daleko větší, než by měl být. To znamená, že je tam zase nějaká skrytá temná hmota, která zesiluje ten efekt více, než byste čekal. Takže postupně se našly tady tyhle vlastnosti a už se tedy vědělo, že kromě zjevné hmoty, to znamená tu, kterou astronomové mohou pozorovat opticky, rentgenově, rádiově, jak jsme tady o tom hovořili, existuje ještě nějaká hmota, která vůbec nesvítí v žádném oboru spektra a dokonce ani nic nestíní. Kdyby aspoň byla třeba v siluetě, že by byla skutečně tmavá, tak by mohla aspoň teda zakrývat to, co je zatím. Ale nezakrývá nic. Ale přesto existuje, protože má gravitační účinek. Takže tím vznikl nový pojem a teď to musím zpřesnit. My tomuto pojmu dneska říkáme buď temná látka nebo skrytá látka.
protože se ukázalo, že kromě této temné hmoty existuje ještě jiná temná hmota ve vesmíru a ta byla objevena teprve kolem roku 1998, čili vlastně před 10 lety. Způsob, jak se to objevilo, to tady nechci teď rozebírat, to je dost jako tak technická a složitá věc, ale podstatné je, že této, jak se tomu říká dneska, skryté nebo temné energie je ještě více než té skryté látky. Takže dneska vypadá ta situace hrůzyplně. Vypadá tak, že veškerá astronomie, o které jsem tady teď tak dlouho hovořil vlastně, že celý ten začátek, co předtím, než začaly dotazy, tak se týká vlastně jenom zjevné látky. Všechno ostatní jsem vlastně neřekl. Čili ta zjevná látka představuje zhruba 5% hmoty vesmíru, v nějaké zase pomyslné krabici, když to budete dělat inventuru, tak 5% je ta zjevná látka, kterou můžeme nějakými astronomickými prostředky v současnosti vnímat, měřit a tak dále. Pak je teda asi 25% je té skryté látky, která se kupí tam, kde se kupí ty kupy galaxií, čili je také jako nahloučená, proto teda tam právě ty kupy galaxií drží pohromadě také ty gravitační čočky a to je asi 25%, takže to už máte 30% a pak je zbývá 70% a to 70% je skrytá energie, nebo temná energie, o které nevíme téměř nic, než to, že je rozprostřena v prostoru rovnoměrně. A to je všechno. Takže situace astronomie je svým způsobem zvláštní, protože vlastně my hvězdáři jsme velmi arrogantní lidé, že vykládáme veřejnosti o tom, jak vypadá vesmír, na základě jakž takž úplného pozorování 5% hmoty a o těch 95% nevíme téměř vůbec nic. To je téměř, bych řekl, to je na žalobu, že? To prostě to není ani příliš slušné. A je to jako jenom důkaz toho, že ve vědě obecně dochází k takovému zvláštnímu vývoji v každé disciplině. Že vy teda jako za velkého úsilí mnoha chytrých lidí po celém světě se o kousek dál, abyste vysvětlili dosud neznámé jevy. Když se vám to podaří, tak najednou zjistíte, že máte před sebou daleko více nezodpovězených otázek, kde jsou to daleko složitější záležitosti, na které zase neumíte odpovědět. Takže vy se paradoxně nejenom, že se nepřibližujete definitivnímu poznání, ale vy se od něj tím velkým úsilím se od něj vzdalujete. Vždycky to připodobňuji k tomu, když udatný princ má v pohádkách zachránit princeznu, která je v zajetí nějakého šarkana, tedy draka. Že? A teď, co ten princ udělá, že vezme si dobrý meč a je teda velmi silný a jako připraví se na to, že ho teď přeje k té sluji a vytáhne toho draka, aby teda šel s ním bojovat. No a je celkem úspěšný, to znamená, že té sani nebo tomu drakovi usekne hlavu. Ale víte, co se stane v pohádce? Té sani narostou 3 nové. Že? A takhle to jde pořád a to je velice dobré podobenství toho, jak vlastně věda dneska vypadá. Čili není to jenom otázka astronomie, je to otázka každé přírodní vědy. Ale z té astronomie je to teda děsivé, že to obrovské úsilí astronomů od starověku do začátku 21. století vedlo jenom k poznání, že ještě daleko víc toho nevíme, než jsme si mysleli, že je vůbec možné, že jo? Protože my jsme si mysleli, že se už, jako už víme, galaxie, hvězdy a mezihvězdná látka a já nevím, ten rádiový nějaké mlhoviny a takhle. Takže už to máme jako celkem v kabeli a najednou se ukazuje, že to právě naopak, že ta situace se zhoršila, protože máme před sebou daleko větší otázky, těžší otázky, kde ani nevíme pořádně, kde to uchopit. Jako když je to temné, nevidíte to, že tak prostě co s tím chcete dělat. Že? To je jako velmi složitá situace. Ale na druhé straně myslím, že je to dobré pro mladé lidi, kteří by se chtěli astronomii věnovat, nebudou nikdy trpět nezaměstnaností. Ano. Tak to jsem vlastně trošku naznačoval, to jsou ty gravitační vlny. Gravitony jsou vlastně částice toho gravitačního pole, takže když mluvím o gravitačních vlnách, tak tím fakticky mluvím o gravitonech. My máme teoretickou představu, že gravitony by neměly mít žádnou hmotnost klidovou, čili měly by se šířit rychlostí světla, čili gravitace se šíří rychlostí světla. A měly by být tedy z tohoto hlediska jako obtížně detekovatelné, právě proto teda je tak složité je najít, protože ve srovnání s jinými základními silami přírody, což je elektromagnetismus a jaderné interakce, ta gravitační síla paradoxně je nejslabší. Jako v takových jako srovnatelných jednotkách, když si vezmete třeba přitažlivou sílu mezi 2 protony,
tak ta je nesrovnatelně slabší než odpudivá elektromagnetická síla mezi dvěma protony, protože ty protony jsou kladně nabité, tak se odpuzují elektromagneticky, ale pak je tam ještě teda jaderná síla a ty jsou zase dvě a ty naštěstí u těch protonů existuje dost silná síla jaderná, která je drží přece jenom pohromadě. Nicméně, když máte asi tak 100 protonů v jádře, tak se ta síla odpudivá elektromagnetická právě vyrovná s tou jadernou, takže potom už ty protony nedrží pohromadě a proto máte jenom radioaktivní atomy a nikoliv teda atomy, které vydrží. Takže toto je jako problém relativní síly sil a přesto z hlediska astronomie celého vesmíru je ta gravitace nejdůležitější síla z toho důvodu, že ona je jediná síla, která je pouze přitažlivá, neexistuje žádná odpudivá gravitace a jednak se ta síla akumuluje. To znamená, když máte více částic pohromadě, tak mají prostě větší gravitaci. A tudíž máte taková tělesa, jako je Země, která má takovou gravitaci, že když tady vyskočím, tak za chvíličku jsem zase zpátky na Zemi, že, protože mě gravitace přitáhne, ale kdyby byl třeba na Slunci, tak je to ještě horší, tam je ta gravitace tak velká, že by vás rozdrtila. A když si vezmete velké hvězdy, hmotné hvězdy, tak je to ještě horší. Čili v každém případě galaxie se přitahují, všechno se to přitahuje právě z toho důvodu, že tato síla jako jediná se akumuluje. Když to třeba elektromagnetická síla sice lokálně působí, ale globálně ne, protože ve vesmíru je stejný počet kladných a záporných elektrických nábojů, takže se to jako v zásadě vyruší. A ty jaderné síly, o kterých jsem hovořil, že jsou vlastně nejsilnější, tak ty mají krátký dosah. Ty se uplatňují pouze v atomovém jádře, ale už ne v elektronovém obalu atomového jádra. Takže z tohoto důvodu je právě tak těžké najít. A ta experimentální část, ta jenom říká, že existují, jak jsem říkal dneska, asi 4 nebo 5 aparatur, které měří gravitační vlny. Zatím nenaměřili nic, protože zatím ta citlivost těch aparatur není dostatečná. Abyste si uměli představit, jak je to šílený experiment, tak jenom tohle srovnání. V podstatě jde o to, že vy musíte změřit vzdálenost 2 povrchů velice dobře odrazných zrcátek. Ta vzdálenost se měří pomocí laserových impulzů. Ta zrcátka jsou přibližně 4 km od sebe u toho amerického experimentu a asi kilometr od sebe při tom italském. A tu vzdálenost mezi nimi musíte měřit s přesností na 1/10 průměru jednoho atomového jádra. Takže to je, proto teda ti dřevorubci tam tak vadí, že jo? Protože opravdu, když tam padne ten strom, tak vám to naprosto rozháže a můžete čekat zase, až se uklidní zrcátka, že? Takže takhle těžký je to problém. Ještě bych vlastně jsem si teď uvědomil, existuje ovšem jiný experiment, který je také velmi důležitý z hlediska obecné fyziky. A to je experiment, který vám zjišťuje, zda platí závislost pro gravitaci na té druhé mocnině vzdálenosti. To už odvodil Newton, že prostě gravitace ubývá z druhou mocninou vzdálenosti, mezi Měsícem a Zemí je to dávno zjištěno, mezi Sluncem a Zemí taky, ale zajímavé je, když máte ta tělesa blíž u sebe, to znamená v laboratoři. A to je ku podivu velmi těžké, protože právě ta gravitační síla, řekněme, mezi 2 olověnými koulemi, které mají průměr 10 cm, je malá. Že právě z toho důvodu, že jako gravitace obecně je malá síla. A taky vy je nemůžete dát moc blízko k sobě, protože oni mají průměr 10 cm, tak je můžete na nejvíc dát těsně k sobě a měřit jejich gravitaci, ale tím vlastně měříte vzdálenost mezi těmi centry, což jsou pořád ještě ty centimetry. Nicméně v poslední době se našly nějaké úplně rafinované způsoby, jak měřit tyhle gravitační síly na mimořádně malé vzdálenosti. Myslím, že ten současný rekord je asi 50 mikronů. Čili máte testovací částice, jsou v podstatě elementární částice, máte je 50 mikronů od sebe a měříte jejich gravitaci. A zda ta gravitace, když posouváte ty částice k sobě a zase vzdalujete, zda se mění ten tvar té závislosti s druhou mocninou. Mění. Prostě není tam žádná odchylka, která by se dala změřit. A tohle má velký význam pro teorii, které říkáme teorie strun, o které jste patrně slyšeli, která by měla nahradit tu teorii gravitace pro velmi malé objekty, protože teorie strun předvídá, že by tam měly být nějaké skryté rozměry, které by se měly uplatnit tady v těchto malých vzdálenostech a které by měly vést v těchto malých vzdálenostech odchylkám od té závislosti s druhou mocninou. Mělo by to být 1,99 a něco, že? Nebo 2,00 a něco. Takže je to vlastně špatná zpráva pro teorii strun. Ano?
potvrdili, či posílili si presvedčenie teórie v najnižším štádiu usporiadaný chaos? No, myslím, že jde spíš o metodu. Ten uspořádaný chaos, nebo jak se tomu také říká, deterministický chaos, je nástroj pro zkoumání velmi složitých jevů, které závisejí na mnoha různých vstupních parametrech. Abych nemluvil takhle jako obecně, tak konkrétně jde například, a tam byl deterministický chaos objeven, o předpovědi počasí. Tím, jak se zdokonalovala technika, tím, jak se přibývalo různých meteorologických stanic a dokonce družic, které sledují neustále stav počasí po celé zemi, tak se vyvinuly také lepší matematické modely a máte superpočítače, které to dokáží rychle spočítat, abyste mohl předpovídat počasí, řekněme, na 12 hodin dopředu dosti spolehlivě. Dneska už to jde na 24 hodin velmi spolehlivě. Ale potom, jako když je to 48 hodin nebo dokonce 72 hodin, tak ty předpovědi jako pořád jsou dost špatné a dokonce bych řekl mizerné. A ty meteorology to jako dost štvalo, protože to jako nejde, to není zas tak velký rozdíl, 1 den, 2 dny, 3 dny. A ukázalo se, že tady hraje roli právě ten deterministický chaos. Oni na to přišli tak, že úmyslně do těch modelů, které byly založeny na měření určitých konkrétních meteorologických prvků pro danou oblast, dali úmyslně nějakou malou chybu. To znamená, místo toho, že vám tady třeba v Prešově naměří 10,8 stupňů Celsia, tak tam dají 10,7 stupňů Celsia, jenom malinko míň, anebo malinko víc. A teď počítali ten model znovu a očekávali, že ten výsledek se bude malinko lišit od toho předcházejícího. A není to pravda. Prostě on se liší dramaticky. Po těch 72 hodinách vám vyjde úplně jiné počasí, než když jste tam dal 10,8. A v tu chvíli se najednou uvědomili, že tohle je obecný problém, protože samozřejmě my všechny ty parametry měříme jenom s omezenou přesností, úplně přesně se to nedá změřit nikdy a také by to stálo strašlivé peníze, kdybychom měli mít velmi hustou síť stanic, to byste museli skutečně mít po metru, jako kolik je teplota tady a kolik je teplota tady a tlak a prostě takhle to tam mít rozparcelováno, to není možné. Čili z tohoto hlediska se ukazuje, že vy můžete co si předpovědět o tom počasí, ale že ten předpovědní interval, kdy ta předpověď je dostatečně spolehlivá, aby byla zajímavá vědecky, nebo aby měla praktickou aplikaci, je neobyčejně krátký. A teď se ukazuje, že tohle platí vlastně pro všechny fyzikální procesy, jenom pro různé složité nebo jednoduché procesy je ten interval buď delší nebo kratší. Já bych zase řekl takový extrémní příklad. Deterministický chaos se týká i planet sluneční soustavy. My jsme si dodnedávna mysleli, že když máme spočítáno, jak obíhají planety kolem Slunce dneska, takže víme, jak obíhaly na počátku sluneční soustavy, jak budou obíhat za miliardy let. Dokonce Laplace, který byl velký odborník na nebeskou mechaniku v 19. století, ten dokonce si myslel, že až jednou v budoucnosti budou mít vědci dosti přesný počítač, takže spočtou opravdu veškeré události ve vesmíru od začátku do konce a že vlastně tím pádem budou rovni Bohu, protože budou mít veškerou znalost o minulosti i budoucnosti. A to bylo právě z toho důvodu, že on nevěděl nic o deterministickém chaosu a myslel si, že existují rovnice nebeské mechaniky, které odvodil Newton a které vám umožní tohle dělat, když máte dost přesná data. Teď se ukazuje, že to neplatí, čili vy jste schopni říci, kde byla, řekněme, zeměkoule přesně před 1 milionem let od této chvíle, kdy teda počítáme. Potom si řeknete interval 10 milionů let, pořád je to dobré, ale zjistíte, že například u Pluta, což donedávna byla planeta, a teď už je to ta trpasličí planeta, takže tam už na té úrovni 10 milionů roků nastane deterministický chaos a vy nemůžete říct, kde Pluto byl před těmi 10 miliony let, už může být po té své dráze tam i tam, protože je tam tak velká nejistota v určení toho parametru. A stačí jenom prostě přejít, dokud jste se pohyboval do milionu roků, tak byly všechny planety v ažuru, tak říkajíc. První na to doplatil Pluto, ten má ten deterministický chaos na úrovni 10 milionů let. Pak na to doplatili velké planety Jupiter, Saturn, které mají deterministický chaos na úrovni 1 miliardy roků a zeměkoule má asi tak 1,2 miliardy let. A předtím už zase jste úplně vedle, nevíte, zda ta země byla vlevo nebo vpravo, prostě se vám ty výpočty rychle rozejdou. Čili je to jenom otázka složitosti toho systému, nebo jako řekl bych závažnosti té otázky, zda ten deterministický chaos se projeví hned, jako je tomu u toho počasí, kdy je to otázka několika málo desítek hodin, anebo zda se vám projeví až za dlouhou dobu, jako je tomu teda u sluneční soustavy.
Takže v obou těchto extrémních případech byl objeven deterministický chaos, čili to jakási obecná vlastnost všech fyzikálních systémů. Čím složitější, tím dříve ten deterministický chaos nastane. Tam vzadu. Ano, je to pravda. Zemské magnetické pole se časem velmi výrazně mění. Mění se jednak poloha pólů, ty cestují po zemském povrchu, ty magnetické póly vůči těm polům zeměpisným. Mění se intenzita magnetického pole v každém místě země během času a dokonce dochází k tomu, co říkáte, tomu přepolování, že prostě se přehodí severní a jižní pól. To se dá ověřit dosti dobře, protože existují vzorky, které zachovávají magnetismus v té chvíli, kdy byly utvořeny nebo kdy teda utuhly, že? Takže vy můžete tím, že uděláte si nějaký takový vzorek vrtc jako do hloubky země, který máte správně datován a můžete úplně krásně rekonstruovat magnetické pole v minulosti země. A to, co jste říkal, je pravda. To znamená, že to magnetické pole mění svou intenzitu, mění svůj směr, mění polohu pólů a přepolovává se. A z toho vznikla otázka, zda to není vlastně riziko pro člověka, protože to, že můžeme na Zemi fungovat, je kromě jiného právě důsledkem toho, že Země má poměrně silné dipolové magnetické pole. Protože například ty částice kosmických paprsků, o kterých jsem tady dneska hovořil, tak oni nesou elektrický náboj. A protože nesou náboj, tak se šíří podél magnetických siločar daleko líp než napříč siločarami. Výsledkem je, že například všechny částice slunečního větru, které nesou elektrický náboj, tak kloužou po siločarách k severnímu a jižnímu magnetickému pólu Země. Tam ve výškách asi 100 až 500 km vytvářejí známé polární záře, které občas jsou vidět i v nižších zeměpisných šířkách velice vzácně, ale zároveň to znamená, že tyto částice nemohou doletět na povrch Země a dělat tady neplechu. Že? Takže magnetické pole Země je stejně důležitá ochrana před nepříznivými účinky kosmického prostředí, jako je atmosféra důležitá jako ochrana proti ultrafialovému záření, rentgenovému záření a tak dále. Čili tohle jsou takové ochrany, které má Země a které jsou nezbytné pro existenci života, tím spíše potom člověka na Zemi. A teď ta otázka zní, že jo, to je ten nebezpečný problém, co se stane při tom přepolování. Lidé si mysleli, odborníci si mysleli, že tam dostanete situaci, kdy po dobu několika, řekněme, 1000 roků nemá Země žádné magnetické pole, že zrovna se to přepolovává, takže tam prostě nula, že prostě je to bez pole. To naštěstí není pravda. Ukázalo se z nových měření, že ono je to jinak, že to pole, které je normálně dipolové, čili severní a jižní pól, se začne rozpadat na sudé póly, to znamená kvadrupol, oktupol a 16. pól a zase se to potom složí na ten dipol. Čili jsou tam lokální siločáry, které vás pořád chrání, protože jdou dost daleko na Zem a to také souvisí s tím, že když se díváme na historii zkamenělin, myslím tedy zkamenělin živočichů nebo rostlin, tak tam žádné vymírání, které by odpovídalo těm přepolování magnetických polí, neexistuje, právě protože se to jenom vlastně, ta konfigurace je složitější, ale pořád dělá ten potřebný ochranný mechanismus, takže v tomto směru je to spíše zajímavá kuriozita, než aby to bylo nějaké ohrožení lidstva. Prosím. V danej téme, napríklad Big Bang, dá sa predpokladať, že tá teória je naozaj najpravdepodobnejšia z tých všetkých teórií a potom naďalej spínanie vesmíru a tak ďalej tie teórie sú. A čo sa stane na konci? Teda, hej, nebude sa to teda rozpíniť do nekonečna, predpokladá sa. Čo sa stane potom? Ano, to je dobrá otázka, protože tady je ku podivu zatím větší možnost jako řešení. Že? Zatímco na tom počátku už si s tím nemůžeme moc hrát, tam je zcela, tedy jestli je něco ve vědě jisté, nevím, ale prostě relativně jisté, že vesmír vznikl před tím konečným časem a že vznikla současně hmota, čas a prostor vesmíru. Že to je prostě mysteriózní událost. Ten velký třesk je vlastně výraz naší nevědomosti, protože my nevíme, co se dělo v velkém třesku. My víme, co se dělo po
velkém třesku. Ale to, co se dělo v té chvíli, to je záhada. Že? Proč to vůbec je, proč vůbec vesmír existuje, proč se rozpíná. Jo? To jsou naprosto záhadné věci. Ale pokud je o ten další scénář budoucího vývoje, tak tady se máme čeho chytit, protože máme vlastně docela dobré znalosti o průběhu těch minulých 13,7 miliard let, pokud je o to rozpínání. Takže my známe, jak to vypadá s tím rozpínáním, řekněme v čase 100 000 let po velkém třesku, 10 milionů let po velkém, jo, prostě můžete si to naskládat. A ten důvod je komický. Ten důvod spočívá v tom, že existuje konečná rychlost šíření světla. A když se díváte do různě vzdálených objektů různě vzdáleným objektům vesmíru, tak se vlastně díváte do minulosti světa. Čili je to astronomický dalekohled, nebo i lidské oko je fakticky stroj času, protože vy se můžete dívat i očima na měsíc a vidíte, jak ten měsíc vypadal před 1 sekundou. Můžete se dívat na slunko, vidíte ho, jak vypadalo před 8 minutami. Můžete se dívat na Alfu Centauri na jižní polokouli, což je minus 4 roky. A můžete se dívat na to centrum Mléčné dráhy, které je vidět na jižní polokouli, a to je 25 000 roků zpátky, že? A tak dál. A když se díváte na tu supernovu, která byla vidět v Magellanovém mračnu, tak už je to 165 000 roků zpátky. A takhle můžete jít dál. A když vidíte vzdálené galaxie Hubbleovým teleskopem, tak jsou to ty miliardy let. Takže vy si můžete tu minulost docela dobře rekonstruovat a teď ji protahujete do budoucnosti, což je vždycky extrapolace. Jak známo, čím déle ta extrapolace sahá, tak tím je méně jistá. Takže zatím to vypadá tak, že velmi pravděpodobně se vesmír bude rozpínat trvale, čili že se nezastaví to rozpínání. A to z toho důvodu, že právě teď v posledních, řekněme, asi také 10 letech se zjistilo, že vesmír se ve skutečnosti rozpínal zprvu rychle. To rozpínání se pomalinku brzdilo, protože ve vesmíru je hmota, ta má přitažlivost a to rozpínání brzdí, ale asi před 7 miliardami let, čili ještě dříve, než vzniklo Slunce, se ta situace opět změnila a to tempo rozpínání vesmíru od té doby se paradoxně zvyšuje. Takže ta křivka, když to takhle namaluju do vzduchu, je prostě, že nejprve to šlo hodně rychle, pak se to zpomalovalo až do těch 7 miliard roků stáří a pak se to začalo otáčet a teď to rozpínání probíhá znovu zrychleně. Jestliže to takhle půjde dál, tak se vesmír bude rozpínat zřejmě trvalé a rozplyne se v nicotu, tomu scénáři se říká velký chlad, protože dojde k situaci, kdy ve vesmíru bude teplota velmi blízká absolutní nule, hustota částic ve vesmíru v nějaké krabici bude také velmi blízká nule a tímto způsobem vesmír přestane být zejména pro život zajímavý, protože když máte částice moc daleko od sebe, tak nemohou komunikovat a tudíž nemůžete dělat žádné organické molekuly, natož teda nějaké prvoky nebo dokonce lidi. Že? Takže to by byl takový scénář dosti deprimující. V každém případě tady jako ta extrémní situace, kdy prostě ten vesmír opravdu bude takhle studený a jako nezajímavý, tak nenastane dříve než za 100 miliard roků, takže jako ještě má smysl šetřit. Jako jo. Ale v každém případě jako toto je teda ta vyhlídka. Jsou ovšem lidé, kteří tvrdí, že tohle je dočasné, že podobně jako ten vesmír jednou už se zpomalil a pak se zrychlil, takže to udělá znovu a že to třeba jednou se otočí, protože ta extrapolace je přirozeně nejistá a na nějaké delší intervaly už to nemá smysl ani počítat, protože to je deterministický chaos pro vesmír. Ano. No, tak musím říct, že pro mě poměrně velké překvapení jsou ty výzkumy, které děláme v té Argentině, protože my máme dneska k dispozici vlastně nejlepší přístroj pro kosmické paprsky na světě. Podílí se na tom, jak jsem říkal, odborníci ze 17 zemí, ale my v tom nehrajeme zanedbatelnou úlohu, takže dostáváme teďka spoustu nových dat, která nám přinášejí překvapení, prostě nečekaná. Ten rozdíl proti dřívějšku je totiž v tom, že zatím za celou dosavadní éru rozvoje kosmického záření, tedy jeho detekce, o těch extrémních energií bylo získáno asi 40 takových částic, tak my už jich máme teď 57, což teda není ještě tak jako moc, ale prostě nám to teďka naskakuje velice rychle, protože to naše zařízení je tak veliké, že nám přináší, řekněme, za rok takových 20 částic a takhle to bude růst. Takže já si myslím, že během několika málo roků se asi dozvíme, odkud to záření přichází a to by byl teda velký průlom, protože jakmile víte, odkud to jde, tak už můžete dělat tomu fyziku.
Ano. Tá možnosť vyrobiť čiernu dieru v novom tom urychľovači a také by to mohlo. Aha, jo, to je teď dosti často kladená otázka, i jako ve sdělovacích prostředcích to probíhá. Ono je totiž principiálně možné, když máte dostatečně velkou koncentraci částic, si vyrobit s tlačením uměle černou díru. Ne žádnou velikou, ale miniaturní. A ta miniaturní černá díra podle Hawkingova teorému, který byl už asi formulován před 30 lety, by se měla v zápětí vypařit a vybuchnout. Takže lidé se začali dokonce obávat, že ten urychlovač v CERNu, že to může být zařízení nebezpečné a zda by se tam neměli přivazovat řetězy, aby ho nespustili do provozu. Že? To myslím, že takových lidí by se našlo hned několik, kteří se rádi přivazují řetězy. No tak ten argument vlastně se týká toho výzkumu, který děláme my. Ty, jak už jsem to tady dneska říkal, ty částice, které my lapeme z vesmíru, ty mají energie zhruba 10 milionkrát vyšší než ty, které budou v urychlovači. Čili jestliže vůbec někde vznikají tyhle miniaturní černé díry, tak poměrně často vznikají ve vesmíru, protože, jak říkám, jenom na tom našem zařízení, které teda zdaleka nezabírá celou zeměkouli, to zařízení je sice obrovské, ale má to jenom pouze 3000 čtverečních kilometrů. A když si vezmete povrch země, který je tuším 510 milionů čtverečních kilometrů, tak to znamená, že jenom na Zemi dopadá těch částic každou chvíli velice mnoho, někam prostě. Že? A tudíž by tady se museli potloukat tyhle černé minidíry, které by vznikly z kosmického záření těch vysokých energií, což se teda evidentně nepotloukají, protože to už by je fyzikové objevili. Ale v každém případě, i kdyby ty černé díry takhle vznikly, teda ty miniaturní, tak oni vám mohou proletět tělem, aniž byste si toho všiml. Protože oni jsou opravdu tak miniaturní, že v podstatě oni se vůbec netrefí do žádné částice vašeho těla, protože člověk je v podstatě děravý, že z hlediska částicové fyziky, takže v nás je spousta volného místa a tam tyhle černé díry mohou klidně proletět a vůbec se nezachytíte. Takže je to v podstatě jenom taková akademická pohádka, bych řekl tady celý ten příběh. Ale je to pěkné a se divím, že z toho ještě nenatočil někdo nějaký film. Tak zdá se, pane řediteli, ještě tady je raz. A z pohľadu ľudského života, ktorý je porovnaný časovým vesmírom prakticky zanedbateľný, miniatúrny z nášho pohľadu. A tá je perspektíva, že by energetické zásobovanie Zemegule pre schopnosť fungovania a spotreby našej energie nemohli postaviť na príjem energie. Lebo naše pominuteľné zdroje sú veľmi rýchle a tak ďalej. Čiže hľadiska krátkodobého, veľmi krátkodobého, ale toto zaujíma najviac ľudí, lebo ten životík je taký krátky, že je to moment. Jo. No, tak popravdě řečeno, když se tak vezmete, tak lidstvo nejvíce energie čerpá z vesmíru, totiž ze slunce. Jako ten hlavní energetický zdroj, který tady máme odjakživa, je sluneční záření, které mimo jiné způsobuje, že rostou rostliny a my ty rostliny buď teda jíme, anebo je používáme k tomu, že si vyrábíme nějaké to palivo, což je například hodně dřevo. Že jo? Dřevo přece od starověku se používá jako zdroj energie a do dneška myslím, že je to zdroj docela výkonný, protože je obnovitelný, že prostě to dřevo vám zase naroste. A když si vezmete vlastně téměř všechny zdroje energie, které dneska používáme, to znamená i třeba uhlí nebo ropa, tak to všechno vzniká v Zemi právě proto, že se akumuluje sluneční energie minulých století nebo milionů let a my teď jako ovšem spotřebováváme rychleji, než kolik jako to slunce je za ten rok schopné dodat znovu. Takže to je teda pasivní bilance. Vlastně jediná energie, která teda není čerpána z vesmíru, tak je energie jaderná. Ta energie, která se uvolňuje v atomových elektrárnách, v jaderných reaktorech, tak to je energie, která není tedy ze slunce, aspoň v tom jakoby základním slova smyslu. To je energie, která je fakticky z toho velkého třesku a z těch prvních pokolení hvězd, a těch je na obloze neurekom, že jo, takže tam není problém. Čili tahle energie teda je mnohem vlastně perspektivnější. Je ovšem samozřejmě pravda, že kdybychom založili celou svou budoucnost na využití uranu,
což jsou dnešní atomové elektrárny, tak skončíme dost rychle, protože toho uranu zase teda v té zemské kůře není nekonečně mnoho. Už jsem vám říkal, že vlastně uran vzniká až tady v těch supernovách, takže je ho ve vesmíru fakticky málo, tedy i na Zemi. Takže perspektivnější je pochopitelně takzvaná jaderná fúze, která probíhá ve Slunci a která by se dala udělat v principu na Zemi umělé, kdybychom to udělali s deuteriem, které je v mořské vodě. V mořské vodě je poměrně hodně deuteria, to je těžký vodík, a deuterium se hodí jako obrazně řečeno palivo pro termonukleární reaktory. Nevýhoda proti Slunci je, že my nemáme to stínění. Slunce má tu výhodu, že ten termonukleární proces probíhá uprostřed Slunce. Kdybychom si představili, že Slunce je nějaké veliké, že jo, prostě je to nějaký velký míč, tak v podstatě ta termonukleární reakce probíhá asi v 1% poloměru Slunce, tam někde uprostřed je taková malinká pecička, která vlastně vyrábí veškerou tu energii, kterou Slunce nakonec posílá na Zem. Takže těch 99% Slunce je potom plášť, který udržuje tu reakci, aby se nerozletěla. Že jo? Prostě my máme potíže, my umíme udělat vodíkovou pumu, ale ta je na nic, protože ona okamžitě vlastně exploduje. Že? A aby neexplodovala, tak to musíte obalit něčím a na Zemi nemáte Slunce, abyste to měl dost materiálu, prostě není materiál. Že? Takže jediná cesta je obejít to a obchází se to tím, že se dělá silné magnetické pole, které umí také udržet ty částice v tom reaktoru termonukleárním trvale pod kontrolou. To jsou takzvané tokamaky, takové pokusné tokamaky se už dělají asi 50 let a čím dál tím důmyslnější, ale jejich problém je, že zase to magnetické pole musíte dodat energii. A ta energie na dodání toho magnetického pole je větší než ta, která dostanete z té termonukleární reakce, která vám tam vydrží jenom zlomek sekundy. Že? Takže je to zatím pořád bilance se záporným součtem a je otázka, zda se to povede vůbec dovést do stavu kladné bilance. Čili pak by teda byla, řekněme, dost jako dlouhodobě řešena energetická bilance lidstva a čerpat ty ostatní energie z vesmíru, jako třeba, když jsem tady hovořil o těch kosmických paprscích, tak tam je problém, že sice ty paprsky mají teda děsivou energii, naprosto neuvěřitelnou, ale je jich málo. A vy potřebujete energetický tok, který je dostatečně hustý, a to, dokud nebudeme vědět, jak to teda ten vesmír dělá, jak tam ty částice jako urychluje na ty obrovské energie, tak to těžko využijeme. Nakonec všechno se učíme vždycky od přírody a i třeba ty uranové reaktory, ty jsou vlastně také okopírovány z přírody, že to prostě není, že by to člověk jako přišel znovu. Takže je to vážný problém. Ten problém je prostě v tom, co dneska spotřebovává energii rychleji, než ho Slunce akumuluje v těch různých dřevinách a v tom všem. Ačkoliv tedy, kdybychom dokázali lapit veškerou energii sluneční, která dopadá na hranici zemské atmosféry, tak jsme v podstatě za vodou, jenomže jak to udělat? To byste tam musel nastavět jeden fotovoltaický článek vedle druhého, že a tím si zastíníte Slunce, no prostě, a jak to dostat tu energii na Zemi, jo, to je, že, protože nemůžete být ve svazku mikrovln, to by vás zabilo, tak s tím jsou vážné problémy. A nebo je teda ještě lepší, že bychom využívali té energie, která by Zemi minula, a že bychom si postavili nějaké sběrače, kolektory mimo Zemi a teď co s tím, jak tu energii dostat na Zemi, anebo zda ty továrny bychom neměli přenést tam, že jako tam jsou takovéhle samozřejmě velmi složité otázky technologické.